konzole Xbox Series X a PlayStation 5 tu s námi jsou již přes 3 roky a za tu dobu jsme pár slušných exkluzivních her už dostali. Ale pořád to nebyla ta pravá next-gen hra, ať už kvůli tomu, že hry byly cross-gen, a nebo zkrátka a dobře se nejednalo o AAA hru. Když teda nepočítám výjimky jako Spider-Man 2 nebo Starfield. V tomhle videu se ale podíváme na všechny oznámené a spekulované hry pro PlayStation 5 a Xbox Series X. A snad se konečně dočkáme nějaké opravdové next-gen hry. Začneme tím s naším, a to je Xbox. S naším z toho důvodu, že Xbox má několik her už dlouho oznámených a teď v lednu přibyly ještě další. Začneme hrou, která nás čeká v nejbližší době, a to je Hellblade 2. Tahle psycho-hororová akce byla oznámená už s Xboxem Series X, takže už v roce 2020. Takže víme, že minimálně přes 4 roky se na téhle hře pracuje a 21.5.2024 bychom se jí konečně měli dočkat. No a hned potom, někdy v létě, bychom se měli dočkat hry Vision of Mana. Tohle japonské RPGčko od Square Enixu by se dalo představit jen tak, že se jedná o AAA Genshin Impact. A i když grafika připomíná Pokémonní hry, souboje a hratelnost vypadají opravdu zajímavě. A v posledním kvartálu toho roku nás čekají rovnou 3 hry, které vyjdou exkluzivně v Xbox ekosystému. V září bychom se měli dočkat už konečně Stalker 2 Heart of the Chernobyl. Tahle survival akce se odkládá už pomalu 2 roky a letos bychom se měli konečně opravdu dočkat vydání téhle hry. Další hrou taky Valve. Tohle RPGčko mají na svědomí legendární vývojáři z Obsidianu, kteří mají na svědomí hry jako Fallout New Vegas, KOTOR 2 nebo Outer Worlds. Valve bude zasazen do světa Pillars of Eternity, takže takový Skyrim v tomhle vesmíru. Co se týče soubojů, tak můžete mít hned několik možností, jak s nepřáteli bojovat. Můžete mít 2 pistole, 1 pistoli a kouzelnou hůlku, nebo je klasický meč a štít, meč a kouzelnou hůlku a tak podobně. Výběr je jenom na vás. Obsidian Games zároveň pracují na Outer Worlds 2, pokud se tohleto superový vesmírný RPGčko nehráli, tak vřele doporučuji první díl. Řekl bych, že se jedná o lepší vesmírný RPGčko než Starfield, akorát s tím rozdílem, že v Outer Worlds nemáte vesmírné bitvy. A poslední hrou, která nás čeká v tomhle roce, tak je Indiana Jones The Great Circle od vývojářů Machine Games, kteří mají na svědomí novodobou sérii Wolfenstein. Téhle hře si zahrajeme za Indyho mezi druhým a třetím filmem. A upřímně, graficky ta hra vypadá opravdu dobře, tam se nedá moc co vytknout. Trochu mi jen vadí, že ta hra bude z pohledu první osoby. Což pro vývojáře dává smysl, protože to je něco, co umí velmi dobře. Každopádně si úplně nejsem jistý, jak tahle hra bude fungovat z pohledu první osoby. Každopádně všechny tyhle ty hry, které jsem teď zmínil, vyjdou do konce roku a budou v den vydání v Game Passu. Co ale v den vydání v Game Passu nebude, je moje další video. Takže pokud byste ho chtěli vidět a tohle video se vám líbí, můžete dát tlačítko odběr a o moje další video tady na YouTube už nepřijdete. No a i ten like obrovsky pomůže. A teď se podíváme na hry, které vyjdou v nadcházejících letech. Jednou z nich je nedávno představený Marvel's Blade, který dělají vývojáři Dishonored a k tomu se váže i jejich ikonická grafika, která by měla být u Bladea podobná. Další hrou tak je Clockwork Revolution. V téhle střílečce z pohledu první osoby by vaše rozhodnutí v příběhu mělo hrát největší roli a svět by se měl tvořit podle vašeho rozhodování. Jsem zvědavý, jak tohle bude fungovat, protože osobně už roky čekám na hru, kde moje rozhodnutí opravdu bude něco znamenat a že se budu moct rozhodnout více než dvouma způsobama. A zároveň si u toho užiju trochu akce. Další hrou tak je Fable. Mělo by se jednat o reboot celé značky a hru mají na svědomí Playground Games, kteří jsou známí hlavně pro sérii Forza Horizon. A když už jsme u té Forza Horizon, tak je asi každému jasné, že se dočkáme dalšího dílu. Už poslední dva díly se vždycky spekulovalo o tom, že to bude v Japonsku. Tak třeba se toho teď opravdu dočkáme. Další hrou tak je Perfect Dark. Zase by se mělo jednat o reboot celé série, dále State of Decay 3, 100% se dočkáme dalšího dílu Gears of War a nesměl bych zapomenout na Haste Coop akci s názvem Contraband od vývojářů Mad Maxe a Rage 2. Pak tu jsou hry jako OD od Kojimy, další Flight Simulator, Everwild a další a další a další. Těch her, co má Xbox oznámený a vyjdou v rámci 4 let třeba, je ještě víc. Ale tohle si myslím, že jsou ty nejzajímavější.
A teď se konečně jdeme vrhnout na stáž Sony a jejich chystané projekty. A začneme tím, čeho se dočkáme ještě letos. Nejbližší hra, která nás čeká, tak je Rise of the Ronin. Tuhle hru bych nejlépe přirovnal k mixu mezi Sekirem a Ghost of Tsushima. Zároveň se spekuluje o tom, že by letos měl být další díl Death Strandingu. A další hrou, která se spekuluje, že vyjde ještě letos, je Marvel's Wolverine. Ale tam bych si tipnul, že to bude až za delší dobu, protože podle úniků Insomniac Games plánují 3 DLCčka pro Spider-Mana 2. Jedno by se mělo věnovat Venomovi, v dalším DLCčku by mělo být Carnage a nakonec by nás mělo čekat DLCčko se Spider-Maním multivesmírem. Krom toho se chystá Spider-Man 3, který by měl zahrnovat i multiplayer a měl by dokonce vyjít na dvě části. Část první by měla vyjít na konci roku 2027 a část druhá na konci roku 2028. Další hrou tak by teoreticky měl být Venom, ale tady si nejsem úplně jistý, jak moc téhle informaci můžu věřit. Protože mi přijde divný, aby Insomniac dělal DLCčko pro Spider-Man 2, kde budete moc hrát za Venoma, a zároveň dělal spin-off hru, kde budete moc hrát za Venoma a oba dva Spider-Many. To mi přijde už trošku moc. A poslední hrou, nebo spíš hrama ze světa superhrdinů by měla být hra X-Men, nebo je spíš několik X-Menních her. Protože Sony s Marvelem teď uzavřeli dohodu, že do roku 2035 má Sony práva na herní X-Meny. Mimo superhrdinský hry bychom se měli dočkat her jako je Ratchet of Clank, God of War další díl, další open world hry jako byl Days Gone, akorát by se nemělo jednat o pokračování. Dále vývojáři Astro's Playroom by měli pracovat na nějaké větší adventuře, než bylo technologické demo ovladače, a těch studií, co má Sony, je taky neskutečně moc. Bohužel, nevíme, na čem přesně pracují a ani za jak dlouho nějaký hry budou vycházet. A poslední tak je studio Bungie se svojí hrou Marathon. Já bych teda osobně rád u Sony viděl pokračování Killzone anebo Siphon Filteru. Každopádně, když to teda nějak zhrnu. Tím, že Microsoft za posledních 5 let nakoupil neskutečný počet studií, staví ho to teď do role, že má minimálně, co se týče do počtu exkluzivních her pro jejich ekosystém, obrovsky navrch. Ale i přesto, z těch všech her, které jsem tu zmiňoval, tak mě reálně zajímá Avowed, Fable, Blade, Clockwork Revolution a Forza Horizon 6. A u PlayStationu ta situace velice podobná. Taky mě v podstatě moc her nezajímá a kdybych to měl nějak zhrnout, tak v podstatě všechno, co bude vydávat Insomniac Games, tak mě bude zajímat, zbytek mi přijde o ničem. Abych to teda uzavřel. Oznámené a chystané exkluzivní hry následující roky má za mě lepší Xbox. Protože jich má daleko víc a nabízí různorodější škálu her. A to ani nemluvím o tom, že tenhle rok do Game Passu přibydou hry jako Call of Duty a veškerý její díly, Tony Hawk, Crash Bandicoot, no zkrátka a dobře prostě všechny hry od Activisionu. Takže, co je teda lepší? Po těch 3 letech, kdy to bylo neskutečně vyrovnané, můžu naprosto objektivně říct, že ty konzole jsou výkonnostně v podstatě stejný. Takovej Assassin's Creed například vám poběží stejně na obou dvou konzolích a ten rozdíl tam není skoro žádný. Když ale vezmu v potaz každodenní používání, Game Pass a chystané hry, v tomhle případě jasně vede Xbox. Jenom na závěr zopakuju, že mám obě dvě konzole a měl jsem všechny konzole od PlayStationu kromě PS3 a všechny konzole od Xboxu kromě původního Xboxu. A kdybych ty jednotlivý generace měl zhrnout, tak generaci za dob PS2 jasně vyhrála PS2. Xbox 360 versus PS3, tady je jasný vítěz Xbox 360. PS4 a Xbox One, tady je to opět naprosto jasný a tuhle generaci vyhrála PS4. A když se přesuneme do aktuální doby a do dnešního dne, tak všechno nasvědčuje tomu, že Xbox Series X v téhle generaci po obsahové stránce toho nabídne daleko víc než PS5. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jaký pohled tady na to máte vy. Jestli se mnou souhlasíte nebo ne, to všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. Pokud se mnou nesouhlasíte, je to naprosto v pořádku. Klidně se o tom v těch komentářích můžem pobavit. A věřím, že pod tím videem těch komentářů opravdu málo nebude. Každopádně já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu a tak dále, už to sakra znáte. A zatím, čus. Yeah.
The hunters are back. Aw, they must really like me. We can end